Hello, já jsem Broňa, nadšený učitel angličtiny z Brna, který pomáhá lidem zavilovat se do angličtiny. Na teď vás nadšeně vítám na začátku dalšího Broňakástu. Dneska máme takové vtipné a pro mě vlastně srdeční téma, bych skoro řekl, a to je, co Britové říkají a co tím ve skutečnosti myslí. Protože pokud jste někdy mluvili s Britem nebo jste sledovali nějaký britský film nebo seriál, tak jste pravděpodobně narazili na to, že občas Britové používají výrazy, který znamená něco jiného než jejich doslovný překlad, nebo než jim rozumíme my, což může vést ke spoutě takových jako nedorozumění, občas i menších či větších trapasů. No a tak, aby jsme jim předešli a zároveň se tak trošku jako kulturně dovzdělali, pokud to tedy chcete, tak od toho je tady tenhle podcast. No a. Jak to bude fungovat? Jo, tam byla znělka, kdybych ji měl. Vždycky to bude tak, že já vám řeknu, co Britové říkají. Pak, co si typicky my myslíme, že to znamená. No a potom vám řeknu, co to ve skutečnosti znamená. Může být? Takže, když Britové říkají, How are you? Tak my si typicky myslíme, že to znamená, jak se máš. No ale co oni tím ve skutečnosti myslí je, prosím, hlavně mi nevypráví svůj životní příběh. <laughs> Tohle je trošku na ale je dobrý si uvědomit, že How are you je v podstatě hello, jako dobrý den. Jo, a když vy, někdo řekne how are you, vy byste měli říct fine and you, a ten člověk řekne fine, thank you. A tohle je prostě něco jako dobrý den, dobrý den. No a já jsem to samozřejmě nevěděl, takže například si vzpomínám do dneška, z toho mám trošku trauma, jsem byl pokladný v Tesku, v Firsku po asi dvou týdnech tam. A ta paní se mě zeptala, how are you? A já jsem ji začal vyprávět, že se cítím trošku osaměle, protože jsem tam teprve krátce, nemám žádný kamarád, jenom jim ještě moc anglicky. A ona se na mě dívala tak zmateně šokovaně, jako kdybyste někomu řekli v České, České republice dobrý den a on by řekl dobrý den, připadám si hrozně osamělý, nemám ještě žádný kamarády, tak, tak, pozor na to, v běžných situacích se vážně na tohle nemá odpovídat. Pokud se zeptají znovu, uh, tell me more a tak, tak je to v pohodě samozřejmě. Další věc, co by tové říkají? I hear what you say. No a teď, co my si myslíme, že to znamená je, aha, slyším, co říkáš. Ovšem, co tím ve skutečnosti myslí je, naprosto s tím nesouhlasím, ale nechci o tom dál diskutovat. To znamená, Všeobecně Britové samozřejmě vždycky záleží, ale je to angličtina a většina Britů se snaží být zdvořila a neříkat ne nebo negativní věci. Takže tohle I hear what you say, jako jo, slyším, co říkáš, ale vlastně tím naznačuju, hele, vůbec s tím nesouhlasím, ale nechci se o tom hádat. Takže jako já jediné, co jsem ochotný udělat, je acknowledge, jako přiznat, že jsem to slyšel a tím to celý končí. Fakt s tím nesouhlasím. No, další věc, kterou Britové říkají docela často je, that's not bad, that's not bad. A teď, co si myslíme, že to znamená je, to není špatné. Ovšem, ve skutečnosti ti myslí, že to je vážně dobrý. <laughs> that's not bad znamená, že je něco dobrý. Takže když někdo řekne, hey, I was at the cinema yesterday, a, by řekne, a, ten druhý člověk řekne, ah, it was not bad, tak ti myslíš, že to bylo dobrý. <laughs> jo? Takže je to vlastně pochvala, myslím tím, že to bylo dobrý. Ovšem, když Britové říkají quite good, tak my si myslíme, že to znamená docela dobrý. Ale tohle naopak znamená, že to není moc dobrý. Takže někdo řekne, hey, how was the book? Jaká byla ta knížka? Teda vy řeknete spíše, někdo odpoví, quite good. Tak to vlastně znamená, oh, the dinner was quite good. Tak říkám, ta večeře byla docela dobrá, tak to znamená, nebylo to nic moc. Matoucí trošku, co? Ta další věc je malinko vtípek, ale vlastně jsem se s tím taky setkal. Když Britové říkají, I'm sure it's my fault, tak my si myslíme, že to znamená, aha, jsem si jistý, že to je moje chyba. Co tím ovšem většinou Britové ve skutečnosti myslí je, je to tvoje chyba. Takže na větu I'm sure it's my fault, na tuhle velkou zdvořilost by byste měli většinou říct, no, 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 it's my fault, pokud tedy jste ochotní to takhle vzít na sebe. Další, a s tímhle mám taky vtipný příběh, když Britové říkají I might join you later, tak my si myslíme, že to znamená, aha, možná se k nám později připojí. Ovšem ve skutečnosti tím říkají, šance, že za váma později dorazím, je nulová. Mně se tohle třeba stalo, že byl v Oxfordu na takových jazykových kurzech, tak jsme tam šli na pivo večer, první do restaurace tedy, a pak jsme šli ještě do hospody. A ten můj kamarád John říká, říkám, John, are you going with us? A on říká, no, no, I'm a little tired, I might join you later. A když jsme byli v té hospodě, tak já říkám, Steve, říkám, Steve, uh, when is John coming or do you think he's coming? A on se mi tak díval a říká, jako, Flavidí tak je strašně zmatený, že nechápe, jak si můžu myslet, že může přijde. Ale já jsem totiž myslel si, že I might join you later, to znamená, že může přijít, ale ne. Je to zase zdvořilý způsob, jak říct, že nepřijdu, protože říct, já nepřijdu, je takový drsný. Navíc lidi můžu říkat, pojď, přijď a tak. Takže ten I might join you later, tak vlastně ten člověk z toho hezky vyvázne, zároveň vy nemáte potřebu ho přemlouvat. A z podobného ranku je, když Britové říkají, you must come to dinner. My si myslíme, že to znamená, musíte přijít na večeři. Ovšem, co tím ve skutečnosti myslí je, tohle není pozvánka, jen se snažím být zdvořilý. Um, je to zase, my děláme podobné věci, jenom si to taky neuvědomíme, že se snažíme v něčem zdvořit. takže neznamená to, že by byli divný, ale každý národ má podle mě nějaké takové jako své kulturní zvyklosti, stereotypy, zdvořilosti. Pokud ten člověk samozřejmě opravdu chce, abyste přišli na večeři, tak mu řekne něco jako You must come dinner, how about Monday at 7? Jo, Tak co třeba v pondělí v 7, když už řekne specifický den a čas, tak vás samozřejmě zve. Ale pokud je to jenom takový you must come to dinner, ještě něco jako one day nebo sometime, tak jenom je zdvořilý. Mimochodem, vlastně já jsem si třeba uvědomil ten rozdíl v tom, co zase my třeba děláme, a vlastně to po možná úplně nedává smysl, je, že když vám někdo nabídne jídlo, jste nějaké návštěvy, někoho moc dobře neznáte, on řekne, nechcete něco k jídlu, tak podle mě v České republice je zdvořile říct, ne, ne, to je dobrý. Pak vám to nabídnu ještě jednou, mám vážně nechcete. A víc, já osobně považuji za zdvořilý ještě po druhý říct, ne, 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 to je fajn. A na potřebuje, já tak si něco vem, tak tak jo. A na no s tímhle jsem se hrozně spálil v Británii, kdy jsem jednou byl v takové to jako homestay, že u někoho spíte a oni říkali, je, nechceš něco, máš hlad, nechceš něco k večeri. A já říkám, ne, ne, to je dobrý a oni to jídlo zkovali a už se mě nezeptali, takže na tohle pozor, já jsem měl hlad, byl jsem smutný a bylo to <laughs> hrozný, protože já miluji jídlo, takže pozor na to, a tohle například dělají v Anglii zase, že už se znova nezeptají. No a poslední, tady mám, když Britové říkají I would suggest, tak my si myslíme, že to znamená navrhuji. Ovšem, že to znamená připrav se, že tohle musíš udělat. Takže když někdo řekne I would suggest you do it again, tak tím říká, hej, udělej to znova. To I would suggest je jenom zdvořilá věc, jak to říct. Podobná věc je mimochodem s otázkama, že třeba učitelé v Británii, nebo já když učím angličtinu, tak říkám třeba Can you stop writing, please? Na konci testu mohli byste prosím přestat psát, ale je vlastně neprosím, je to, je to jako rozkaz, ale je velmi nezdvořilé stop writing. Oni říkají, nebo Can you come to the board, please? A, třeba Jarda. A, a zase já Jardu úplně neprosím, aby šel k tabuli, ale je to způsob, jak mu zdvořile přikázat, že má něco udělat. Jo. Na konci Uh, bych chtěl říct, <laughs> že pokud ještě nejste přihlášeni k mému newsletteru, shame on you, tedy hamba vám, to byl vtip, uh, tak to každopádně ale jednoznačně doporučuji, jedno za 14 dní posílám super newsletter plný rad, typů a doporučení uh, a když se přihlásíte, tak vám nikdy nic neuteče. Uh, přihlásit se můžete velmi jednoduše na brona.cz uh, a tam je, kliknete na newsletter, přihlásit se. Mimochodem, začneme chodit automaticky na začátku takový seriál jako tři nejdůležitějších věcí pro učení angličtiny, který je podle mě dobrý mít, tak můžete si třeba jenom počkat chvilku a pak se odhlásit samozřejmě, když budete chtít. No a na závěr, jako vždycky, je to nejdůležitější, don't forget to stay awesome and dream big. Bye bye.